Nazdar, psychopati! A před námi je krásný, překrásný atletický stadion Hvězda Pardubice na Dukle, kde jsem také trénovával i závodil. Nicméně dnešní videosák bude úvodní. Doufejme, že ne závěrečný, ale nebudeme předbíhati. Bude se týkat Radimose a Radimos je na značkách připraven, jelikož já jsem se s tím domluvil, pokud tady bude vícero lidí, což je, že půjdeme někam stranou. A máme další možnosti, což jsou tento stadionek, ale Radimos správně stojíš, kámo, vynikajícně, to znamená, že tento hřišťátko, lze prázdnotou, což je pro nás úplně vynikající. Jinak teda pokud neviděl někdo předešlý videosák, Radimos je psychouš, který mě pomáhá aktuálně s dědečkem Zíbečkem a včera, můžu říct, že to bylo z mé, takzvané oficiálně retardované palice, se mě zrodil nápad, když jsem ho viděl, už ho teda znám delší dobu, čus Radimos. Nazdar, psychopati. Tak, zdravíme Radimose. Já půjdeme, možná půjdeme tam stát správně, že nefouká větor do mikrofonu a říkám, my jsme se poznali, já nevím, jestli to je zhruba kolik, týden, už nekecal. No, my se známe jakoby už natáčení. Ale to se ti zrodilo. A, zrodilo se mi to včera v palici a zrodilo se mi to z toho důvodu, jak jsi mi pomáhal s tou madrací, to všechno ještě uvidíte. A ty jsi říkal, ty vole, já bych potřeboval trošičku něco se sebou dělat. Ano. A já včera vidím tě. Jo, vidím, nebo slyšel jsem, že máš i jakoby víceméně na to čas, tak jsem chtěl takzvaně tě zkusit nalomit. To znamená, ještě jednou, Radimos za mnou nepřišel, psychopaté, potřeboval bych zhubnout a je to z mé palice. Ano, můžu znamená, potvrdit. Tak, úplně na začátku můžu říct, že ty jsi trošičku, ne úplně extrovert, ale ne úplně introvert. A když jsme si psali, tak je potřeba právě na svého svěřence, uvidíme, jestli to bude Radimos, působit i psychologicky. Jo, protože ne na každýho, na někoho je potřeba třeba tak dělej! Trošičku, samozřejmě, rozumím, ty jsi mi to vlastně i psal, na někoho je potřeba mluvit to normálně, no? Na někoho je potřeba mluvit, ty moje lásko, pojď, no, děláš to krásně, ježiši, to bylo krásný, ještě dát pusu, ne? Prosím tě, pojď ještě jedno opakováníčko, nemůžeš, nevadí, jo, já jsem trošku zastánce, no, trošku jakoby stylu Rocky Balboa, že jo, klasický, no, trenérost. Tak už se taky děláš nějaký roky a... Ale myslím ten přístup, že vždycky mám rád, když ten člověk má rád, když prostě na něj hřu a hulákám a hudruju, jo, to jako máme jako radši. Ale říkám, na někoho to není samozřejmě, že jo? Proto se dělí lidé na koho? Introvert, extrovert, to je takový základní rozdělení. A pak máme samozřejmě cholerik, melancholik, sangvinik a ty by se třeba řadil co? To je potřeba právě i na začátku. Cholerik. Ty jsi taky cholerik. Já jsem taky cholerik. Taky to mám tady. Mě vedru jako prase. Já jsem tam, jestli to někoho neporuší, tak se potom slajknu. Jinak, co tady mám na začátku? Mám tady nějaké doplňkosti, výživy. Mám tady samozřejmě sešitek. Posléze po tréninku, protože nejdřív uděláme trošičku trénink. A potom uděláme jídelníček. Jinak teda k Radimosovi, je to absolutní like. Nic vůbec nevím. Sport zná jenom z televize. Ano, to můžu potvrdit. Víceméně nesportoval nikdy. Ne, fotbal, no, občas něco, ale to bylo opravdu slabý. A můžeme říct, že jsi jakoby zarytý spíš nesportovec? Spíš nesportovec. Máš vlastně všechny předpoklady k tomu, že by ses mohl dostat poměrně rychle do formy, ale... Co je úplně to, nejdůležitější, víš, co je to nejdůležitější? Co? Motivace. Mít ale ta motivaci. Nebyla, ta nebyla, no. A musíš chtít sám. Já tě můžu motivovat, jak můžu, nevím čím, ale jasný, pokud to budeš šulit s jídelníčkem, musíš to mít v palici. To je jasný, no. Tak, a ještě úplně řeknu na začátku takový příklad a my pak půjdeme na to, protože půjdeme takhle, víš co? Ty jsi převlečen a půjdeme, řekl bych, live, protože bude rozcvička, vždycky je potřeba se na začátku zahřát. No, jasný. A my se zahřeme, je docela dneska vedro. Takže bude vedro, dáme si jenom prostě procházečku, což bude vždycky potřeba na začátku se zahřát. Vždycky sportovat ustrojení teple, vhodné oblečení, vhodnou obuv a pokud je samozřejmě chladno, teď se nejedná, že cvičíme venku, ale ve fitku, tak se k tomu vždycky přistrojte. Tak, a já jsem teda se přerušil sám v tom, že jsem měl takový příklad, motivace, motor. Každý člověk má, můžu říct, něco zakomponováno v hlavě,
nějakou vizi, nějakou motivaci, ale úplně jinou, úplně jinou. Někdo má ji reálnou, někdo ji má nereálnou, jo. Což je jakoby taková první věc, jo. Viz. Radimu si řekne, chci jednou soutěžit na mistr Olympie. Příklad, takže já mu musím malinko naznačit ti z lehinka, jinak teda chodíme, že toto je úplně vize nereálná. Ano, jo, protože jsou nějaké dílčí cíle a pak jsou jakoby závěrečné cíle, kde by se chtěl jednou někde vidět. Samozřejmě je potřeba reálný cíl a ty dílčí cíle jsou, že si třeba řekneš, začnu, kolikátý je dneska? Tyvo, 23? Já taky nevím. 23? Začal jsem 23. a mám první dílčí cíl do konce měsíce zhubnout kilo. A dám si takový cíl, který je reálný, je splnitelný a ono tě to i nakopne, řekneš si, tyjo, tak jsem to dal, podívej, pohoda. Chci přidat přivíc. Když nemůžeš, tak přidej víc, kdo pak nám to zpívá. Naše milovaná oblíbená Edi, kulturistka, bývala. Mléko. Jinak teda vždycky musí být mezi svěřencem a trenérem důvěra. Důvěra a on musí vše říct, co mu je, co mu není, ano, co mu není. To je pravda. Takže co ti je třeba po včerejšku, protože ty jsi to psal a já už něco tuším. Bederní páteř. Ono sice si někdo třeba řekne, že těch pohybů bylo málo. Jasně. Pro mě toho bylo, si myslím, na mě dost, když jsem laik a vůbec nesportuju. Přesně. A prostě ta bederní páteř se samozřejmě ozvala. A samozřejmě jsem si řekl, neuteču netka z boje, to vůbec. Ano. Říkám, zkusím to dál, no a uvidím, jak, protože i ta krční zlobí, no ale uvidím, jak to bude pokračovat dál, že jo? A posledně se rozhodne, že říkám, pak uděláme v neděli verdikt, dneska si dáme takový jakoby kruháček s nějakou areopkou, pak uděláme jídelníček a řekneš mi verdikt. V neděli, pokud mi řekneš, že ses rozhodl buď to cvičit úplně sám, anebo vůbec, tak bude pro vás možnost pro dalšího, řekl bych, člověka, kterou budu týrat, ne. A vlastně může nahradit Radimose. Přesně tak, to byste koukali, vypne video a masakr. A jinak teda ještě, pokud to Radimos nevezme a najde se jiný člověk, je potřeba, aby byl někde z okolí. Ta spolupráce je, řekl bych, velice úzká, interní, intenzivní, jinak nic za to nechci, jenomže se mě bude prezentovat tento člověk na videích, dostane i doplňkosti od firmy, kde to mám, PT Service. PT Service dostane i doplňkosti, vlastně takovou motivačku, podporu, takže vlastně nic za to nechci. Jinak ten člověk by měl být trošičku i showman, protože já to chci dělat i formou takovou jakoby sranda, mač, nebo já bych to řekl. No mně připadá, že docela seš, jo? Jo, s tím, že já nevím, teď úplně teď něco mě napadne z hlavy. Půjdeme dělat slalom na parkovišti v Pardubicích. Mezi autama. To mi nevadí. Třeba. A najednou vezmeme všechny lidi a mezi, jo, lidi budou s námi dělat slalom. Třeba, to mě teď napadla taková kravina. Jo, jasně, že prostě to chytne a buď si přidá, nebo se nepřidá, tak jako to. Tak, a že bych chtěl i motivovat ostatní lidi, a nejenom třeba, kteří jsou podobní Radimosovi, Kočandy, ale i třeba mládež, která si řekne, ty vole, u toho počítače, hele psycho, že vidíš ho, ty vole, 41 na krku, vole, docela formička. Ono právě, proto ty lidi, víš co, mají názory, odpovídají jenom u počítače, a co to ale zkusit, že jo? Tak, přesně. Jako ono i těch pár dřepů pro někoho, kliky, jo, ten začátek prostě je určitě těžký. Přesně. I pro mě to bude těžký. Přesně. Pokud budu pokračovat dál, tak každopádně budu počít krev, to je daný. Nemůžu mi nic jiného než souhlasit. Jo, že prostě, jo, to dám pohodě, jo, prdlajs, to prostě. Jinak teda ještě, já teda nejsem to o té motivaci dopověděl, protože zase mám v palici plno myšlenek. Je něco, co mě to hrozně, tohle to mě baví, naplňuje. Jo, trénovat. Jasný. Trenér by měl být pro vás právě ta jedna z největších motivací a hlavně i jakoby celkově jeho stylem života, ale i vizuálně. To znamená, že pokud si vyberete trenéra, určitě nepojete do posilovny a nevyberete si Radimose, ač teda může mít ty znalosti, no, ale je potřeba, co vlastně kážeš, to taky tvoříš. To znamená, budu kázat zdravý životní styl, prostě třeba vysekanou postavu, budu kázat trénování. Takže byste dopadli jako já, kdybych vás motivoval. Takže musíte i k tomu následně vypadat. No. Jo, takže určitě je prostě trenér pro vás motivací, nebudu motivátor. Nebudu se ti srát do tvého řemesla, asi tak bych to... A vlastně jednou se i vlastně z tohoto člověka může stát trenér. Protože když si projdete všechno sami, od píky, můžeš, jo, ale pokud musíš být i, že se o to budeš zajímat a musí tě to zajímat a hrozně bavit. Což zatím myslím si, že ty jsi úplně jsi trošku skeptický, zatím ano. Úplně ke všemu, ano. Ale tak to je, tak to je. A buď to si k sobě najdeme cestu, nebo si k sobě cestu nenajdeme, samozřejmě, anebo ty prostě si řekneš, budu si dělat sám, stačí mě, řekneš mě vždycky. Ta možnost je, tak, jo. Že bych třeba pokračoval dál, tak. Třeba bych nechtěl být medializovaný, víc, tak. Neví. Jasně, necháme to otevřené. Nicméně, teď jsme se prošli, to znamená, že jsme udělali, tento okruh jsme udělali dvakrát a bylo to fakt jenom taková zavřátí povídání.
Co je potřeba dál? Rozcvičit se. A ta rozcvička vlastně je úplně komplexní, jako na základní škole. Od krční páteře, zápěstí, ramen, bederky, prostě všeho. Rozumím ti, no. To znamená, já předím stojánek, asi ti možná budu cvičovat, uvidím, jestli to nefoukne vítr, nikdo mě natáčel. A posléze uděláme... A posléze uděláme stanoviště, třeba já nevím, 5 stanovišť, dejme tomu, a bude to kruháč. Protože třeba Radimos nevěděl a neví, co to je ani kruháč. Ne. Říkám, já jsem lék, já se za to nestydím, prostě nevím nic. A to je správný. Nevím. Víš, co to je? Počkej, asi osmičku. Víš, co to je série, co to je opakování, co to je super série? Tak série, to je nějaký cvičení, který jdeš do kola, ne? Nebo to je opakování? Vidíte? No nevím. Plave v tom. Ale prostě to je plavu. Opravdu člověk laik a proto by to poprás i zajímavý, když jste laici. Dělá že to... Že je pro mě něco novýho taky hlavně, že jo? Přesně. Jo, protože víš? Třeba já nevím. Ty jsi raketový inženýr a když mě řekneš rovnici, která tak, má o 10 neznámých, tak já samozřejmě vím velký kulový a napíšu ti takovou kravinu, že tobě spadnou vlasy a všechno. Já si připravit stojánkos a dáme si klasickou rozcvičkos. Ještě jak jsem měl tu myšlenku, kterou jsem nedopověděl, jak jsme tady scházeli schody, teď se mi to vrátilo. Měl jsem člověka, který za mnou přišel a řekl, měl asi 125 kg no. A řekl mi, podobný vlastně ve tvé konzistenci, řekl bych, možná trošičku jako hubenější. Za rok chci mít vysekaný břicho, nebo aspoň plochý břicho. Ale takhle já jsem ani nemluvil, ty to víš. Ty jsi ani takhle nemluvil, tento člověk takhle mluvil. No, a já mu říkám, kámo, bude to masakr. A teď poslouchejte dobře. Tento člověk obětoval celý jeden rok svého života tomu cvičení, tomu všemu. Já teda nebudu rozhodat jméno, on ví, nazar kámo, řeknu teda, že jezdí, ne, nákladňákem, to znamená, že jakoby nitro. Vstával ráno ve 4, každý ráno ve 4, dával si aerobko, v začátku chůze, pak běh, jak se samozřejmě hubnul, odpolko přišel z práce, každý den šel posilku a dával si myslím jenom neděli, jsem mu řekl, že musí si dát volno, aby to prostě jako dal. Všechno šel postupně a teď poslouchejte lidi dobře a sedněte si. Za rok. To mě mrzí, ten člověk, neznal jsem mu jakoby dřív a nehodil jsem to, jo, to už je, není to teď aktuálně, třeba na video do proměny. Ano. Za rok ten člověk měl, ne úplně takhle jako vysekaný břicho, ale normálně náznaky břicha. Ten člověk se ostříhal, oholil, samozřejmě se, pokud ani neviděl rok, neměl šanci ho absolutně poznat. Absolutně poznat. Věřím, no. A vlastně pak se začal zabývat velice, velice aktivně cvičením a tak dále a teď, dělá trenéra. Tak to má to samý to máš obráceně, běž takhle hubenej, za 3 roky tě potkal takhle. To je jednoduchý. Ale taky tě nemusím poznat. Tak úplně poslední věc, ještě vidím třeba to oblečení, zase řeknu ještě příklad jednoho člověka, který chodil, začal chodit do posilky a tak dále, vzal si na sebe uplý, vole, elastický hadry. A všichni mu říkali, ty vole, podívej na ně, smáli se mu, to je špekou a smáli se mu. A víš, proč to udělal? To byla pro ně ta jeho největší motivace. Protože on si řekl, počkejte, vole, vy, šmejdi, já vám ukážu a chodil v tom schváně a schváně si nechal nadávat, což ho maximálně motivovalo, jak jsem říkal, někdo je prostě jakoby víc introvert. Byla to jeho motivace, jeho politika. Lidi jsou prostě různý, samozřejmě. Jeho politika a on to dal. On to dal a všem ukázal a jeho nejvíc motivovalo, že mu nadávali. No, to chápu, no. Jdeme na svečku. Improvizačně jsem si tady dal samozřejmě pořád to, protože není kdo by nás natáčel. Všichni jsou líní. Nicméně budeme mluvit nahlas, trošičku fouká, doufám, že to uslyšíte. Následující. To jsem čekal. Rozcvička. Je to úplně jak na základní škole. Od krční páteře půjdeme 5 dopředu. 1, 2, 3, 4, 5 do boku. 1, 2, 3, 4, 5 Jo, jsme vidět. Kroužení dáme 5 a 5. Pokud by se ti motala třeba hlava, no. Máš vyšší tlak, tak to samozřejmě o toho upust. Rozumím. 1, 2, 3, 4, 5 A na druhou stranu. 1. Jsi v pohodě? Zatím jo. 2. I toto kroužení někomu může dělat problémy, pokud třeba má opravdu super. Vysoký krevní tlak. Křupe, viď? Uh-huh. Slyším úplně, jak to křupe, jo? Takže rozcvičku nikdy nezanedbávat. Zápěstí, jak na základce, půjdeme po 5. Kroužení, 1, 2, 3, 4, 5 na druhou. Můžeme pak po 10, dneska ne po 5. Jo. Lokty po 5, tam a zpět. 1, 2, 3, 4, 5 na druhou. 1, 2, 3, 4, 5 A celý ramena, 5 dopředu. 1, 2, 3, pěkně dýchej, 4, jsi na vzduchu,
5. A na druhou stranu. Raz. 2. 3. S úsměvem. 4. 5. Tak a teď opatrně. Půjdeme na tu jakoby páteř spodní, no. Ale opatrně. Dáme 5 a 5. Raz. 2. 3. 4. V pohodě? Jo. 5. 6. 7. Já bych řek. 8. Ale opatrně, ne trhaně. 9. 10. Teď si dáme křížák, takže dáme takovou, řekl bych, taneční kreaci, 5 a 5 kroužení, boky neboli pánví. Raz, 2, 3, 4, 5, na druhou stranu. Raz, 2, 3, 4, 5. Teď si dáme úklony, 5 a 5. Raz, a zase opatrně. 2, 3, 4, jde pak stretching, se dělá až po tréninku. 6, 7, 8, 9, 10. A teď si dáme kmity, to znamená dopředu, doprostřed a dolů. Samozřejmě kam můžeš, jo? Pokud můžeš, jo, rozumím, raz, no. Dva, tři. A když si to celý třikrát, jo? Takže samozřejmě pokud může někdo. Raz, dva, tři, tak jo? Jako raz, dva a tři, tak, jo? Správně, ještě jednou tady. Ještě raz, dvakrát. Dva, tři a ještě jednou. Raz, dva, tři. Jo? To je úplně taková nejjednodušejší, nejzákladnější rozcvička, která nám postačuje, protože je teplo. Jinak samozřejmě na začátku, pokud by kývnul Radimos, podpořte ho, dejte mu kurva ty lajky, on je nerozhodnej, tak by následovalo oměření, samozřejmě můžeme to udělat přes oděv, přes tričko, břicha, což je nejdůležitější, břicho, boky, hrudník, můžeme třeba i ruce, ale tam taková změna není. To je nejdůležitější. No, jasný, to spíš hlavně tady, jo. A pak teda se musíš oficiálně zvážit na oficiální váze. A vždycky se važte na jedné váze. Právě. Vždycky ve stejný, vlastně jakoby udělat stejné podmínky, to znamená nejlépe třeba ráno jdete na záchod, ráno třeba v trenkách a vždycky se zvážit tuto dobu a v tento stav, protože večer máte úplně jinou váhu, jsi napitej, najedený a tak dále. Ráno jsi vykakanej, tak máš. Přesně, mín. Přesně, ale zase musíte snažit se, jo, ty podmínky a nevažte se každý den. To zase ne, asi. Jednou týdně. Stačí. Ať vás to prostě nedemotivuje. Jak samozřejmě, pokud začnete hubnout a do toho i cvičit, protože to není jenom, co budeme dělat dneska, je potřeba se hýbat, ale i ve fitku, tak vám prostou svaly. Svaly jsou těžší než tuk, to znamená, že třeba nebudete hubnout právě na váze, ale budete hubnout na obodech. Proto se to i měří. Samozřejmě v dnešní době vynikající video, fotos, což je za mých mladých dob nebylo. Nebylo, přesně. Tak, jak se cítíš? Dobrý. Je potřeba pít, to znamená, že po douškách se půjdeš napít a já mám teda pití ve užovce, sorry, já jsem řekl auče. Užovce, ale já to dám a pak se proto v rychlosti otočím pro pití. Jelikož teď bude následovat, zhruba si myslím, děláme 5 stanovišť. A těch 5 stanovišť stvoříme operativně, co tady kde uvidíme. Nepřinesl jsem si žádný náčiní, protože pokud teda radě to půjde, nebo někdo z vás. Jako, ukáž... teď máš v autě bombu. Jo, ale jako plynovou, to mám pro herce. Jo, jinak teda v autě mám, přišel mě balíkost, je tam něco pro hříbka, když si pak budeš mít čas po tréninku, to jo? Se musím rozvést. Určitě. To se dozvíte tam vlastně. Tam mít ty vajnose, jak jsem ti říkal furt v autě, že bych ji buď půjde. Operativně, to pak všechno vidím operativně. To si samozřejmě přerušil nič. No. Uděláme 5. Jo, abyste viděli ty tréninky, že se dají stvořit tady, v přírodě, já nevím, na Sněžce, u moře, kdekoliv a více mě k tomu nepotřebujete nic, jenom co vidíte. Já vidím branku, vidím tady nějaký schody, co ještě vidím? Vidím stéblo trávy, které teda nám je k ničemu. Takže nebyl já stanoviště, tak mi to dalo. Dáme dvakrát nahoru vylízka. Vynikající, tak to si udělal první stanoviště, kámo. No víš a co? Takže mi nebyl já stanoviště, tak mi to... A stvořili jsme, nebo... Můžeme říct ve spolupráci, jakože je potřeba právě se vyvarovat zátěži třeba teď na bederku úplně. Víceméně jsi to vyzkoušel a je to všechno ready. Jo, zatím jo. Tak. Zatím dobrý. Bude to 5 stanovišť, které já vám teda předvedu, protože vždycky trenér by asi měl ukázat, jak se to dělá. No jasně. 100%. To znamená, první stanoviště bude toto, které ty jsi vybral, my jsme to trošku nařáchli. Druhé stanoviště bude u této tyče, třetí stanoviště bude brankost. Čtvrtá stanoviště bude zpět sem a vlastně bude to končit opět tady. Jo. Takže 5 stanovišť a já vám to tam předvedu. Když si můžu poprosit. Jo, ti. Určitě. To znamená, první stanoviště bude přelízačka nahoru a dolů. Jo. Radimo si to pojede prostě podle sebe, na pohodičku, nebude spěchat, jo, že tady nebude šílet, aby se tady nějak praštil do palice. Normálně. Takhle si přeleze. A zase půjde ještě jednou. Jo. Takže fakt opatrně. Oni má ten vyšší tlak, takže úplně v pohodě.
To všechno musí, člověk to musí způsobit, to je jasný, že? Tak. A teď půjdeme. To bude první stanoviště, kdy se tady bude jakoby vydýchávat, uvidíme, jak bude zadýchaný. A dá se tady 10 dřepů, rozkročí se, tady se bude přidržovat, záda zpřímené a desítečka. Raz, nahoru výdech, tfa, tři, samozřejmě je důležitý dýchat, 4, 5, 6, 7, 8, žádný takovýhle, jo, to ne, 9, 10. Tak a půjde další stanoviště, to bude druhý, než jsme se domluvili, že dneska si to dá dvakrát, je to absolutní lidi like a ne sportovec, takže k tomu musíte přihlédnout, jo. Tuto branku přetáhnout do půlky, máme pozadu, jo, pokud tam bude jako silnější, tak může rychlej, bude ještě rychlej. Tady je ten beton, takže k betonu, to je třetí stanoviště. A čtvrtý stanoviště, a tady můžu malinko pokusem, ale raději moc půjde. Ať to urychlíme. Půjde bench, kliky, dáme desítečku. Ču! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10 a na závěr si dá prkno, takový komplexní cvičení, dáme si 10 vteřin, 10 vteřin prkna, jo, takže prkno, takhle. No pak jsou samozřejmě, teď to raději možná nebude, dá se vlastně i cvičit takto břicho. Ono se jenom, když vstanete z postele a dejte si třeba minutu prkno a uvidíte, jak se takhle bude takhle po minutě, jo. Tak, takže to bylo jen takhle na ukázku a teď Radimos, jeho první trénink v životě. Radimos má i nevýhodu, jakože tam má trošičku bříško a to mu vadí, ale jinak zatím lezeš krásně. Tak, výborně, nespěchat, nepotřebuje žádný úraz. To mě jasný, neboj. Zatím paráda a chválím. Tak, jak se cítíš? Dobrý. Ani jsi nezadýchal. No, teď ještě ne. A to je potřeba. Nezadýchat se, jinak ten trénink má být zhruba na 60% dneska. Na 60%. 10 dřepíků. Víta Radimos má zkrácené achilovky. To znamená, dneska to necháme, jinak bychom dali pod paty podložku. To je ono, krásně dýchat, okysličovat. Nikdy nezadržovat dech. Jak to video sám bude inspirativní a říkám, ty stanoviště si můžete vymyslet kdekoliv, jakýkoliv, aby to bylo takzvaně poskládáno na celé tělo. Já taky nevím, já jsem kecal, takže jdeme. Tak, tuto branku teda ty potáhneš od půlky do konce. Jo. Dámě. Opět u toho zapojuješ velice mnoho svalů od nohou, zad, ramen, rukou, až se to nezdá, ale prostě je to tak. Je to už stimul, je to určitý stimul. Paráda, bomba, výborný. Řekl bych, že i ty budeš asi fyzicky silný, jinak se pak se dělali třeba i trošku testovací cvičení, ale to zatím necháme stranou. Jo. Protože jsi včera dostal užovčičku raz dva. Znamená, že využíváš, řekl bych, své tělesné hmotnosti. Jinak vidíte, Radimos se ani nezadýchává. Ale osem. Trošičku, ale to je mezi normy, samozřejmě nemůžete, jako když jdete na nákup pro rohlíky. Tak, benčíček, kde si tady ty strany, protože tam máme takový, řekl bych, železo. Tak, a od sebe je výdech. Víš, co to dělal? Jo, správně, sorry. Omlouvám se. Tak, já si myslím, že jsi dělal správně, že takový obrácený bench, ty jo, a teď myslím, jo, že ne. Já to pak ještě musím... Takhle, víš je, sval zabírá, vždycky je výdech. To znamená, od sebe by měl výdech. Sval zabírá, šu! Od sebe bys měl dělat více. Takže já jsem to dělal obráceně. Tak, výdech, vždycky zabírá sval. A ty dáme prkno, 10 vteřin prkno. Takže já jdu podle mobilu.
5 vteřin, 4, 3, 2, 1, 0. Máš to. Tak a teď bychom se zeptali, protože máme chvíličku pauzos, co ti dělalo největší problémy, kde by bylo třeba možno přidat, kde by třeba se ubíralo. Teď se vlastně baví stanoviště 4. Bylo co? No, teď těžké? Jsem dělal, no, ke konci, jo, to je jasný. Jo, jasně, správně. Ke konci už to jakoby tahalo. Tak, ale dalo se to ještě. Jo, jako víceméně nebyl problém. Tak 60% by bylo, že třeba bys teoreticky mohl udělat nějakých třeba 16, 17, 18. Což teda bys asi udělal nebo neudělal? Nevím. Tam se dá 60%, ale myslím, že to bylo nastavený docela jakoby v pohodě. Tak, tohle to bylo v pohodě, ne? Jo. Překvapivě. Prkno bylo taky dobrý. Prkno dobrý. Ty vřepy taky šly. Já bych řekl, že v podstatě dobrý. Můžeme po druhý? Že se cítím. Jseš připraven na dvojčičku? No, zkusím to dát, no. Tak. Jako nebudu machrovat, prostě nevím, že jo. Pokud samozřejmě nebudeš moc, řekneš nemůžu. Lidi, opakuj, je to absolutní like. V životě nesportoval. To znamená, tento trénink ho nesmí odradit a musí ho trošku motivovat, že něco udělal pro sebe. Jenomže, že stál z postele, jsem přijel, tak už tím vyhrál. No to spousta lidí si řekli, že nepřijde, jo. Tak, pojdeme. Pokud by to bylo moc, tak samozřejmě stačí třeba jenom jednou to přelézt. Jo. A teď třeba, trenér motivuje. Krásně to jdeš, ty můj bobečku, anebo zase. Dělej maké, co to je, proč takhle lezeš? Přidaj ty hrochu. Každý potřebuje jinak motivovat. Každý potřebuje prostě jinak. Ano, trenére. Ano, pane trenére. Tak. Neznáš bolest. Tak a teď vidíte, že Radimo se dokonce rozešel. Znamená, že ho asi víc motivoval. Neznáš bolest slovo. A ne, ty moje lásko, já tě miluju. Raz. Dva. Tři. Výborně, i dýcháš, tak to je automatický. 4. 5. 6. 7. 8. Dolů pomalejc, jakoby spíš brzdit, aby si šetřil kolena, víš? Jo, takhle. Tak, ten sval je potřeba, je to svalem a... To já nevědět, já jsem obyčejný lekář. Právě, proto já ti to říkám, je to hotový. A opravuj tě, jo, takže to je furt je komunikace. Říkej like, dislike. Jo, s dislikem a s likem je komunikace. Tak, půjdeš si na brančičku, nebo nechceš si to nazáchnout a tady to si třeba sklopí ti? Klidně si sklop a dej si to... Jo, to lepší. Já do čtvrtky, nebo do čtvrtky, do tři čtvrtě, do čtvrtky. Trošku jim to uklidí. Jo, ano, byl to tady v nepořádku. Krásné, vidíte to? A už mu zabírají, dá se říct, téměř všechny svaly na těle. Až si to třeba lidi nemyslíte, ale zkuste si to a uvidíte. A pokud tady tu branku přetáhnete třeba 20krát za sebou, tak máte po tréninku. Výborně, ty jsi to dal dokonce dál, než dal jsi to téměř celé. Takže toto nebyl až takový problém, ale zadýchal se, což je správně, ale nejsiš tak, že by spadnul na kolena. No ne, ale ideál. Dýchám. Ideál. Furt hodně, no. Proto já jsem to stanoviště poslední dal vlastně co nejdál, abys měl co nejdelší jakoby pauzu v chůzi. Jo. Víš, jak se třeba ještě vydýchává, že vlastně jakoby dáš ruce. Nahoru nádech a... Jo, pomůžeš i ten košíček hrudní si víc otevřeš. Já si myslím, že by to dneska stačí. Každopádně. Dáme ještě ty dvě poslední cviky? Děláme? Který? Benčíček a prkno. Nedám to už, Aleši. A dáme třeba jenom pětich? Pět? A počkej, jak to máme dělat? No, tak správně. A vlastně jdeš jakoby kliky, simulace kliky. Já vím, ale to dechání, když jsem... Jo, když budeš od sebe, tak budeš vydechovat. Takže nádech. Takže dolů je nádech, to mi stačí. Tak, no a od sebe výdech. Fů, raz. Dva, jdeš si třeba pět. Tři. Čtyři. Pět, já myslím, že stačí. Jo. Prkno chceš si dát nebo už ne? Zkusím. A dáme poslední prkno. Jo. A i tak, Radimo se zítra budou bolet svaly, ale příjemně. Budou. Jo, ne, že nějak extrémně. Takže máme. A posledních pět vteřin. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže toto byl opravdu úvodní trénink, kdy teda na závěr, jestli se potřebuješ napít, malinko možná se napijeme. Asi jo. A dali bychom si úplný závěrost. Můžeme to udělat buď to nějak vtipně, nebo bychom mohli třeba obkroužit opět dvě kola, ale teď bychom to udělali s tím stylem, že by si zapojil ruce. Představ si třeba, jak když je lyžař. Lyžař, jo? Oni takový jsou tomu hůlky. Tak, to jsou i hůlky. Jo. A že by si šel tímto stylem dvě kolečka. A pak si jenom malinko z lehinka protáhneme. Co si myslíš? Jo, dobrý nápad. Takže radím se občerství,
Tady stopenka jsem udělal klasicky dál. A jdeme dál. Já jsem to radši stopil, aby se mi to takzvaně nevymazalo, protože si myslím, že po druhé bych do toho radě musel už. Tak a dáme si dvě kolečka a půjdeme trošičku svížnější chůzí. Tak ruce, víc ty nohy zapojíme. Jinak tady je pravidlo, já teda budu říkat, pokud budeš něco říct, zeptat se a budeš to zvládat, což je to pravidlo. Nikdy se nesmíte zadýchávat. Pokud se zadýcháváte, tak budete brát energii právě z cukru. Ale my chceme brát z tuku. To znamená, že pokud chcete spalovat tuk, jedná se o delší zátěž, která má být lehká neboli střední, ale déle trvající. Základní pravidlo, opakuji, nesmíte se zadýchat. Kdybychom to řekli trošičku vědecky, je to zhruba vaše 60% z maximální tepovky. Jo, ale říkám to, čím se nezatěžíte, prostě se nesmíte zadýchávat. Protože pokud začnete něco tvořit, tak tělo začne reagovat a začne zásobovat tělo energií cukry. Jo, když bychom to řekli, že tam nějaké ATP, kreatin, fosfát a tak dále, ale cukry. A teď tělo má cukru má omezené množství. Když vlastně intenzitu snížíte, tak ono si ty cukry začne šetřit. A řekne si, ty vole, ale on už tak nemaká, tak já mu tam dám tuky. Právě proto ta je potřeba střední a lehká zátěž déle trvající. Ideální je třeba od 20 minut vejš. 20, 30, 40 minut. Jinak si samozřejmě teď už něco začal spalovat i tímto cvičením, protože už se začal zhejbat. Jo? Takže, no, a pokud někdo si třeba řekne, dneska ráno na lečno, což nejlepší, co se všechno dozvíte, si chci zasportovat. Tak je potřeba, aby dal si tuto chůzi, ale třeba půl hodinky. Půl hodinky, prostě déle trvající. Nezadýchávat se je dobré, třeba já za sebe, když mám nějaký motivační jakoby kolečko a vím, že dojdu tam a dojdu zase zpátky. Příklad, víte, že v lese máte nějakou studánku, která je vzdálená 15-20 minut. Cíl máte dojít se tam, napít vody a dojít se zpátky. To je úplně jakoby příklad. Za mě je vždycky pro mě lepší udělat nějaké kolečko, než jít takovou úplně stejnou trasou. Mě to teda víc motivuje. A určitě něco jiného, no. Přesně. Někoho motivuje to, že bude doma si koupí Orbitrek nebo Rotopet, pustí si nějaký písničky, nějaký klipy nebo nějaké cvičení a bude to před tím dělat. Někoho zase baví jenom příroda, to znamená, radši si vezme kolo, nebo si půjde zaběhat, nebo si půjde zakorčulovat, nebo zabruslit, nebo cokoliv, ale vlastně ho to motivuje venku. Jo? Ty jsi spíš jakoby venkovní typ nebo tělocvičovný typ? Soráč. Tak jako nevím, asi mě to venku jako nevadí. Já z čerstvého jdu přece jenom víc. Ale určitě léto je vybízí k pohybu venku, jo. Takže mě je to špatný, no. Tak, když to řeknu třeba, já nevím, domluvíte se, jdeme si dát volejbal. Samozřejmě volejbal je činnost, kde zapojujete víceméně cukry, ale už se hýbete. Protože ty starty, ty právě zapojují nejvíc cukry, jo. Ale můžu říct, že každá činnost je dobrá. Jdu si zaplavat. Ano. Vynikající, pro tebe úplně bych to doporučil. I na tvoje záda je to dobrý. Tak. To mě bylo řečený, jo. Přesně, protažení, záda, ale ramena, prostě úplně ideálka. My teda až to dojdeme, takže možná dáme úplně takový leholinký protažení. Protáhneme trošičku jenom záda, trošičku uvolníme křížák a dneska to asi necháme. S tím, že za mě Radimosovi pochvala, zkuste ho podpořit, ať má motivaci od vás, aby se rozhodl správně. A stalo se psychopatickým showmanem tohoto YouTube kanálu. Ale říkám, je to na jeho rozhodnutí, pokud mě v neděli řekli, že ne, nebudu se na něj zlobit, my teda budeme spolupracovat dál s Říbečkem, ano, můžu mu pomáhat jakoby interně, to znamená ne externě, klidně si s ním můžu zasportovat, nebo mu pomoct s jídelníčkem, ale nebude se medializovat. Tak. Necháme to na jeho uvážení a rozhodnutí. Ano. Teď máme druhé? Co? Máme druhé už, no. A teď si řekni, něco k tomu tréninku. Neuteklo to krásně? No tak uteklo, v přírodě hlavně seš víc. Tak. Aspoň malinko tě to bavilo. Jo. Malinko. Určitě. Tak já to nebudu úplně live. Jo, live půjdeme, jdeme se napi, na občerství se. Je potřeba pít, samozřejmě, když je teplo, tak přijměte více tekutiny, tak optimální dávka je vaše hmotnost, krát 3. Pokud pijete káves, no, tak káves je močopůrný, to znamená, že kafe vypít 0,3. Určitě 0,3 a jste na nule. To znamená, ty máš tady vyšší ten tlak, takže to kafe by asi nemělo být v takové míře. Já vím, no. Ale měl by si třeba... Ale já dělám slabší, víš? Já i tak, sem. I tak, je tam kofein. 130 kilo, tam jen tady na trávu. Jdu 130 kilo krát 3, bys měl vypít litru. 390. Bys měl vypít tekutin zhruba za celý den od rána do večera. Když je teplo a trénink, tak samozřejmě víc. No to mě jasný. Tak. A tady ještě uděláme teda improvizačně, si nastavím. Dáme si jenom, jestli teda můžeš si sednout. A možná ani to nebudu přecvičovat, já si tak takzvaně naštimnuju. Chceš do stínu, no, sluníčko? Do stínu. Tak, do stínečku, výborně.
Takže sednout, jo? Sedni si normálně. Sedni si, tak. A teď vlastně zkus se chytnout třeba kolen. Takhle jo. Tak. A malinko, kam to jakoby potáhne se chytni? Dopředej se jakoby se předkolen. Musíš takhle jo? Tak, kam to jde. A vydrž, vydrž. Tak a teď on drž zhruba 10 vteřin, jo? Dáme jen takový základní, tomu se říká lidé stretching. Kdy si dáte první polohu, které se trváte 10-20 vteřin, následně, teď se připrav, furt vydrž, jo. S výdechem půjdeš o kousek níž, to znamená, teď uděláš výdech, no. Nadechni se a výdech a s výdechem o kousek níž. Pokusit. Tak, aby drž, jo. Vždycky je potřeba samozřejmě stretching dělat na konci, aby bylo tělo zařáto, šlachy, svaly. Čus! Natáčím. Jo, on se tady protahuje. Dobrý, OK. Jo. Díky, kdybyste chtěl někoho pozdravit do videosáku, natáčím video. Psychopat Bear. Chceš někoho pozdravit do videa? Hele. YouTuber Psychopat Bear, oficiální demen. Chceš? Vím. Tak, a máme tady sportovce. Tak, ty si vydechni a dej si ještě jednu polu, což bude nejkrajnější. A ty vydrž 10 vteřin. Tak a máme tady chlapáka na základu, který má rukavice, to znamená, že buď to je work, nebo to je vrhač, nebo to je co? Já jsem vrhač. Vrhač? Vrhač. No. Můžeš se jak představit? A... Já se jmenuji Tomáš a chtěl bych pozdravit jednu holku, jmenuje se Andista Siječková. Kočanda, kočanda. Počkej, pojď na sleníčko, ty jsi normálně fakt, ale jako... Kdybych to řekl jako, ne, řeknu to blbě, fešák, ty jsi fešák. Děkuju, děkuju, tak, pozdravujeme Kočandu a to je tvoje oficiální kočka? Ne, není, ale měl si jednou ve videu. Aha, takže zdravíme. Takže jenom tak, aby... Tak aby věděla. Já se teda zeptám ještě třeba, co dělá speciálně, nějaký výkony a... Hele, házím kladivem a teď jsem byl na mistrovství republiky třetí. Takže... Vynikající práce. Gratulace. Tak a teď máš jako motivaci, protože tento pán má, nebo jich vám, to je psychou, motivaci zhubnout. Ale není úplně rozhodný, jestli do toho půjde. Aha. Ty máš jakou motivaci? Máš motivaci mistrovství světa, olympijské hry, nebo máš nějakou úplně takovou motivaci? Určitě něco takového dosáhnout, co nejvíš. Proč tak. Ne? Zmotivuj ho trošičku. Chce zhubnout, zmotivuj ho, nějak ho zmotivuj. Aby do toho šel, aby dneska má první trénink a bude mít jídelníček. A neví, jestli do toho má jít. Co bys mu řekl, nějak ho zmotivuj. No. Tak, tak jsem zvědavý, trenér. Trenére. Jestli zhubneš, budeš no? vypadat líp a možná budeš vypadat jako já. To jo, počkej, a budeš mít kočky. Jo, přesně. Nádherný. A díky, se daří. Čus, čus, čus. Tak, my jsme tady udělali takový rychlostní jenom zádička, protažení. Jinak dneska to vystřelím nějak od polku. Je bingo, čau, čau. Můžete teda ještě zeptat třeba nějaká škola, jestli jsi sportovka nebo něco? Já jsem chemičář na trenér. Já jsem chodil právě na sportovku, víš, na gympl. Jo, takhle, no tak chtěl tam kamaráde. A trenér? Trenér. Tvůj? Tvůj, Iba Slušená. Neznám, já bych chtěl mít taky... Ona není to, ona není ze sportáku. Ona tady je z odložení. Já bych chtěl mít taky trenérku. Je to lepší mít trenérku nebo horší? Je to lepší určitě. Trenérku, víš? Jo. Ty bys scháněla veterána, tak já se přihlásím. Jo, takhle, no. Řekni to, prosím tě. Jak jsem hrál gulou, mám 16.49. 16.49 sedmičkou? Junior, no. Tvé, tak to je docela dobrý. Ještě bych se třeba na 14.70 mám asi před 5 lety furtimi, jsem ještě dal. Sedmičkou. Sedmičkou? 14.70. To je v pohledu, tak na druhou ligu, no. Zkuste tam ještě toho doporučit. Jasně. Ale trenérce, čau. Takže a my už tady máme úplný závěros, kdy teda udělali jsme takové protažení úplně základní. Zádíčka, trošku si protáhl tady hamstringy, jak viděl z chlapáka, který tě namotivoval. A teď lidi, my půjdeme udělat spolu jídelníček, který vám přineseme, to bude další videosák. Co řeknete Radimosovi? Teď to slyším, ale co ty řekneš Radimos? V neděli se rozhodneš, kolik to je procent? Na kolik procent? Já to nechám furt 50-50, ale je to otevřený. Lidi, pište mu a zkuste ho podpořit. Hlavně Kočandy, když budete psát kočky, že prostě bude borec. Tak můžeme úplně na závěr trošičku jízdy věřit svůj Facebook? Radim Živný. Rozvaci? Jebej.